Ten musím natočit, jak zabijím rohlíčka, protože toto se musí zdokumentovat. On si naportil Nizerta, ale teď to bude epic boy. Epic boy, kurňa, pojď sem. Dohá, já jsem umřel, to není možný. Teď zabijeme Serbam, že ho zliskám, protože to bude mazec. Zabijeme legendy, máme z něho 7 BUček, hurá. Jsme